Pro výrobu takového taháčku koženého budete potřebovat izdec bez aretace, dále potřebujete polokroužek, ideálně nesvařený, buď tady mám takovýhle ze slabšího drátku, nebo tady ze silnějšího. Dále budete potřebovat papírovou šablonku. Já jsem si vytvořila takovouhle, dole pod videem vám nechám PDF soubor ke stažení, respektive odkaz, kde si můžete zdarma stáhnout tvary taháčku, které se vám líbí. A budete taky potřebovat 2 kousky kůže. Já jsem si vybrala 3sločenou kůži o tloušťce zhruba 1,2 mm. Určitě můžete použít třeba i slabší, žádná celá 8 mm, pak ale doporučuji ještě říznout si jeden takovýhle proužek ze salpy o tloušťce žádná celá 2 mm a budete mít vlastně 3 díly a tu salpu vlepíte takhle mezi ty 2 kožené proužky. Je to z toho důvodu, aby ten taháček byl pevnější a přiřezaný budete tahat, aby to ta kůže vydržela a aby se vám časem ten taháček nevytahal nebo nedej bože třeba neprotrhl. Tak. První, co uděláme, je, že si slepíme kousky kůží k sobě, rubovou stranou dovnitř. Tak jdeme lepit. Používám vodou ředitelné lepidlo na kůži, protože nesmrdí a dobře se myslím pracuje. Jinak samozřejmě můžete použít třeba i lepidla, jako jsou Chemopren, Unilep a další, které se používají pro práci s kůží. Tak, lepidlo už mi zavadlo, díly slepím k sobě. Tak, vezmu si šablonku, položím na kůži, za pomocí nože se snažím přesně vyříznout tvar toho taháčku. Za chvíli budeme taháček tímhle způsobem slepovat k sobě, proto je důležitý tohleto místo, který potom přijde vsunout do toho polokroužku, už mít začištěný. Takže vezmeme hranořízek, začistíme, zahladíme hladítkem. Já používám Tokonele. Tak, trošku Tokonele. Nanesu na hranu. Vezmu si jemný brusný papír, trošku to vyhladím. Tohle je 2000 papír a zahladím, zaleštím si tu hranu a ještě to dotáhnu hladítkem.
záleží, jak hodně chcete být pečliví a mít lesklé ty hrany. Půjdeme slepovat dílky k sobě. Určitě doporučuji zdrsnit si tyhle ty hladké plochy, aby nám lépe chytlo lepidlo na tu kůži. Když lepidlo zavadlo, můžeme dílky takhle přiložit na sebe. Co nejpřesněji slepit. Tak. Pomůžeme si kladívkem. Sklepneme k sobě. A v tenhle moment potřebujeme tuhletu hrubou hranu zbrousit do jedné roviny, aby se nám povedla hezká hrana toho taháčku. Já používám ruční brusku. Na konci mám docela hrubý ten pásek. Tak, mám zbroušeno do rovné plochy. Je to teďka hrubší, ale hlavně, že je to rovné. Vezmu si hranořízek. Tuto ošklivou hranu ostrou tím hranořízkem si říznu. Hranu mám seříznutou. A pořád je to takové hrubé, takže já si vemu obyčejnou vodu smíchanou s tokonele. Mám to v takovémhle feru a tím tu hranu takhle namočím. Ony si ty chloupky tak jako hezky lehnou a bude ta hrana lépe zahladit. A tu zvlhčenou hranu teďka jemným šmrglovým papírem uhladím. Vezmu dokonalé, tentokrát neředěné, nanesu na hranu.
hladítkem nebo hadříkem hranu vyleštím. Tak, mám připravený taháček, hrany zaleštěné a teď už zbývá jenom prošít. Můžete ručním stehem nebo na stroji. Důležité je, pokud budete šít takhle po obvodu jako já, si vypíchnout značky, kde budete začínat a končit s šitím. Tak, prošít. Nejdřív vložím polokroužek do jezdce a potom vkládám polokroužek do taháčku. Ten spoj zasunu takhle dovnitř do té kůže. Ještě si dávám pozor, mám to špatně, takhle bych vlastně měla tu rubovou stranu nahoře. Takže ještě si to vyndám. Tak, teď to bude dobře, až ten taháček bude, aby byla ta lícová strana, pokud šijete na stroji, tak ta hezčí strana, aby byla nahoře. Spoj toho polokroužku mám uvnitř té kůže, vezmu si kleště. Opatrně chytnu za konce toho polokroužku. A jemně zmáčknu, dokud se mi ten polokroužek uvnitř nespojí. To cítíte, že už to nejde dál a dál těmi kleštěmi zmáčknout. A v tenhle moment máte ten taháček hotový.